Kapitola 0 až 15b, strana 5. Jdeme i hned na první cvičení. Přečti, napiš, prázdná kolečka, plná kolečka a prohlížej. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Karel vykoleduje dvě žlutá vajíčka a jedno modré vajíčko. Radek vykoleduje, 12 žlutých vajíček a jedno modré vajíčko. Co mě asi bude zajímat, no kolika si ty kluci vykoledovali, to je jasné. Takže jdeme na Karla. Z znázornění tady máme dvě prázdná kolečka jako žlutá vajíčka, jedno plné kolečko jako modré vajíčko. Příklad 2 a jedna rovná se tři. Radek, tady už není jenom dvě, ale 12. Takže 10 a 2 zatím, abychom měli 12. A ještě to jedno modré plus 1. Takže 12 a 1 rovná se 13. Takže Karel vykoledoval 3. Radek vykoledoval 13. Mhm. Marek vykoleduje 3 žlutá vajíčka a 2 modrá vajíčka. Cyril vykoleduje 13 žlutých vajíček a dvě modrá vajíčka. Zase mě zajímá, kolik vykoleduje Marek a kolik vykoleduje Cyril. Dona Marka. 3 a 2. Tak to je lehké, to je lehké. 3 a 2 rovná se 5. Cyril. 13. Takže nejdřív 10, jeden dva tři čtyři pět šest sedm osm devět deset ale do třinácti ještě jedenáct dvanáct třináct to jsou tři za desítkou a ještě ta dvě modrá jeden dva tři a dvě to už vím pět třináct a dvě to je patnáct zajímavé, když se na ten pergament podívám, takže Marek 5, Cyril 15. Zajímavé. Jarek vykoleduje dvě žlutá a dvě eh, modrá vajíčka. Jan vykoleduje 12 žlutých vajíček a dvě modrá vajíčka. Jdeme na znázornění Jarek. Dvě a dvě. Příklad je tentokrát písemně pod sebe, napsaný pěkně ve sloupečku. Počítám ze spoda nahoru. 2 a 2 rovná se 4. Jan 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, čili 10 a 2. Ještě ta modrá 1, 2. 2 a 2, to vím, že je 4, ale mám tady ještě tu desítku, kterou já si napíši v písemném sčítání do dalšího sloupečku. Pěkně pod sebe to všechno musí být, zase ze spoda nahoru, začnu tím prvním sloupečkem 2 a 2 rovná se 4 a teďka tady jako kdyby byla 0, 0 a 1 rovná se 1. Takže 2 a 2, 4, 12 a 2, 14. Takže Jarek 4, Jan 14. Tohle vypadá, že mě stačí příklady do deseti, abych uměl ještě další příklady. Já to zkusím. 3 a 1 rovná se 4, takže 13 a 1 rovná se 14. Zajímavé, to budu používat. Tak, jdeme na další cvičení. Cvičení 2. Prohlížej první cvičení, vymaluj, spočítej a napiš. Takže já se nejdřív musím podívat na radka. Jak to měl ten Radek? Radek, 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 to je tady. Dvanáct a ještě jedna. Takže já se vemu červenou pastelku. Jeden, dva, tři, čtyři, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tohle je desítková čára. 11, 12. Zrovna zapíši. 12. A vememe si modrou. A ještě tu jednu. Zrovna zapíši. No a ve spodu zjistím, kolik je 12 a 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zapíši 12 plus 1 rovná se 13. Já si myslím, že Cyrila a Jana dokážete znovu znázornit a vypočítat úplně sami. A podíváme se do posledního cvičení. Takže co máme tady? Přečti. Prohlížej první cvičení a vyber. Marek vykoleduje dvě žlutá vajíčka a tři modrá vajíčka. I když jsem to dělal před chvílí, já si to opravdu nepamatuji, musím jít zpátky do textu. Marek, Marek, kde? Marek, Marek. Marek vykoleduje tři žlutá vajíčka a dvě modrá vajíčka. Tady je to napsané. A aha, tři žlutá, ono to je obráceně, takže ne. Tohle není pravda. Jarek vykoleduje, takže já se jdu podívat na Jarka. Dvě žlutá vajíčka a dvě modrá vajíčka. Tady jsou nejdříve modrá, potom žlutá, ale, ale počty jsou stejně, takže to je úplně jedno, jestli je to takhle nebo takhle, takže tady to pravda je. Tak, prošli jsme celou stranu pět.